Průmysl 4.0, digitalizace, digitální transformace, chytrá výroba. Jeden fenomén, ale spousta jmen. Byly tady doby, kde bylo spousta pochybovačných hlasů o tom, jestli opravdu zažíváme nějakou průmyslovou revoluci. Myslím, že je zcela jasné, že tento trend opravdu nastal a že má své opodstatnění. A je pravda, že pokud někdo ještě nenaskočil do tohoto pomyslného závodu v digitalizačním zbrojení, tak má už možná opravdu ty poslední možné chvilky. A jak začít? Je třeba vybrat si i dobrého partnera, který s tím pomůže. Já si troufám říct, že mý hosté ze společnosti Axiomtech mohou být právě tímto vhodným partnerem, jak digitální transformaci zvládnout. A jsem proto rád, že můžu přivítat ve studiu Jana Němce, výkonného ředitele společnosti. Dobrý den. A Jana Havlíčka, technického ředitele společnosti Axiomtech. Dobrý den. Pánové, vy děláte digitalizaci už poměrně dlouho. Možná déle, než se o tom takhle hodně mluví, nejen v tomto pořadu, ale i v běžných médiích. Řekněte mi, jaký je největší přínos té digitalizace v průmyslu? Tak digitalizaci my historicky děláme téměř 30 let. Že ze začátku to bylo najít cesty, jak něco zrealizovat v těch cad -CAM systémech, jak Podpořit výrobu v pro tehdejší dobu nevyrobitelných věcí, nebo jak, vy, vy, jak podpořit produkci těchto věcí. No a nyní už ta digitalizace, zase přeskočím těch 30 let, dospěla k tomu, že digitalizace je, tak, jak jste říkal, nezbytný, nezbytná složka dalšího intenzivního vývoje. Když už se vyčerpaly všechny extenzivní možnosti, jak vlastně Vyrábět efektivně, jak vyrábět výrobky s vysokou přidanou hodnotou, komplexní výrobky, variabilní výrobky, výrobky s podílem softwaru, s podílem elektriky. A víceméně se dá říct, že již to téměř jinak nejde. Jste se, Lukáši, ptal na přínosy digitalizace obecně. Tak na základě té zkušenosti dlouholeté, které máme, je právě ten přínos hlavně ve zvýšení efektivity. A my už na těch našich projektech dlouholetých, které máme, tak jsme zaznamenali přínosy u těch zákazníků i takové, že zákazník vlastně měl návratnost toho projektu investice do digitalizace i do půl roku zpět, to znamená návratnost 6 měsíců investičních. Vy jste tady, pánové, mluvili o tom, jak už to děláte dlouho, jak spousta firm tu digitalizaci začala už před delší dobou. Z toho může mít člověk i pocit, že už dneska není co digitalizovat. Dá se pořád hledat u těch zákazníků nějaké přínosy digitalizace? No tak určitě se nechají hledat přínosy, ale hlavně se musí najít cesty. A v té to, to, co vidíme ve firmách, je to, že jsou firmy poměrně dobře vybaveny CATCAM systémy, ERP systémy, někdo má simulace, ale to, co tady chybí, je komplexní pohled, kterému se říká digitální dvojče. Digitální dvojče výrobku, digitální dvojče procesů, digitální dvojče výroby, kde se vlastně ty systémy musí propojit tak, aby ten pohled před vlastní fyzickou výrobou byl pokud možno kompletní a komplexní a tak, aby přinesli další možnosti k dalšímu rozvoji. A to je, si myslím, že to je to, co je náplní té myšlenky Industry 4.0. Ono vlastně v dnešní době je pořád co digitalizovat. My jsme sice v roce 2020, ale spousta firem pořád běží, dejme tomu, pouze na ERP systémech a nemají, dejme tomu, implementovány pokročilé nástroje, ať už pro zprávu předvýrobních etap nebo pro plánování řízení výroby operativní nebo pro vůbec zvyšování produktivity a těch nástrojů je v dnešní době hodně. To znamená, co my zaznamenáváme, je to, že určitě je co digitalizovat v dnešní době, protože právě tato speciální řešení v těch firmách nejsou implementována a uh, tam je ten veliký potenciál, u těch firm se posunou dále. Všechno zní strašně krásně, ale musíme to vzít na dnešní dobu. Koronavirus, obavy z budoucnosti, omezování rozpočtů. A trochu mám obavy, jestli ty firmy jsou nyní ochotné vůbec do něčeho takového investovat. Já se ptám, jakou s tím máte zkušenost? A hlavně, je dneska ta správná doba, jak nebo kdy digitalizovat? Tak ono se říká, že krize je výzva. A pokud je krize, tak se musí hledat nějaké nové postupy a konkrétně tato krize vlastně spojená s karanténami, s prací na home office ukazuje tu potřebu mít to digitální dvojče, umožnit lidem pracovat efektivně v týmech z různých míst na jasných jednotných datech, podpořit výrobu bez fyzické přítomnosti na té, na té dílně nebo kontaktu s obsluhou. Takže my ten trend letošního roku, jak u nás ve firmě, tak vnímáme eh, s tímto přístupem jako velice eh, efektivní k řešení těchto problémů. A i poslední doba ukazuje, že řada firm po té zkušenosti eh, přerušení výroby, přerušení komunikace se zaměstnanci, tak pochopila, že musí mít ten digital twin, to digitální dvojče, na kterém můžou lidé pracovat, nemusí být ve firmě a, jej, a výsledek toho, té jejich činnosti může jít do výroby. My jsme i v dnešní době samozřejmě zaznamenali nějaký pokles v této oblasti, ale není nějak veliký, ale není to pokles zájmu. Je to opravdu pokles pouze v tom smyslu, že některé firmy odsouvají rozhodnutí nebo spíš odsouvají tu investici na později, protože pro ně ta situace nejasná. Ale v dnešní době i koronaviru, i recese je ten zájem o tu digitalizaci veliký a hodně firem vidí a pochopilo, že v dnešní době je ta situace nejlepší. A to z toho důvodu, že v dnešní době, kdy dejme tomu spoustu zákazníků našich má méně zakázek, tak mají zase uvolněné vnitřní zdroje na to, aby mohli do toho procesu té digitalizace jít a zavést nějaký nový produkt a nové řešení. A proto ta doba dnešní opravdu nahrává tomu, investovat do digitalizace a připravit se na tu dobu, kdy zase přijde těch zakázek hodně, a ten zákazník z už připravené digitalizace vytěží maximum. Nehledě na to, že v dnešní době navíc je ta investice do digitalizace podpořená i dalšími novými dotačními projekty, které prakticky zaplatí tomu zákazníkovi téměř polovinu nákladů, takže tohle to je druhý bod, který pomáhá těm firmám nezdigitalizovat. A když se bavíme o těch penězích, tak má to i tu druhou stránku. Jak když si vzpomenu, mám tu výhodu, že jsem slyšel vaši prezentaci na konferenci Digitální výroba a tam jste měli krásné příklady, které ukazovaly, že právě díky vaší práci a digitalizaci se dokázalo uspořit třádově i miliony korun. Mě by zajímalo, jaký je vlastně váš přístup k digitalizaci? Liší se nějakým způsobem oproti běžné praxi? Je to opravdu o hledání těch úspor? No, my se určitě u zákazníků vždy zaměřujeme na to, abychom mu doporučili to nejlepší řešení. My u zákazníků hledáme cesty takové a proces digitalizace takový, aby mu vždy přinesl opravdu přínos, zvýšení efektivity a návratnost té jeho investice, takže my se zaměřujeme u těch zákazníků na jeho procesy a podle toho, jak ta jeho firma funguje a jak potřebuje zefektivnit a zdigitalizovat procesy tak, aby to pro něj mělo přínos, takovýmto způsobem my u toho zákazníka postupujeme a tohle to je náš cíl. My jsme měli štěstí, že v té historii i v současnosti se potkáváme s řadou zajímavých firm i zahraničních firm, které mají své provozovny v České republice. Máme možnost čerpat ze zkušeností těchto, těchto firm a pokud to jde, tak se snažíme aplikovat i u těch našich přímých zákazníků, což jsou střední české firmy. Já bych se možná dostal k jedné problematice, co se týká digitalizace, na kterou si pamatuju, že jste hodně upozorňovali. A to je, digitalizace v průmyslu se často vztahuje pouze na výrobní operace. Na druhou stranu, ta skutečné výhody a hlavně spousta skrytých výhod může být třeba u předvýrobních operací. Mohli byste trošku naším divákům a posluchačům říct, jak je to s těmi předvýrobními operacemi a co tam ta digitalizace přináší? Tak je potřeba si uvědomit, že kvalita výroby je z 95 ovlivněna kvalitou technické přípravy výroby. Zna vlastně my to digitální dvojče tvoříme v té oblasti technické přípravy výroby a ten výstup, tak ten kvalitativní výstup a i kvantitativní výstup je na straně výroby. Samozřejmě tomu vlastnímu procesu technické přípravy výroby, což je vývoj konstrukce, příprava technologie, příprava výroby, je, je jasně podpořený systémy, které podporují to digitální dvojče, a i tam lze najít té, ty, řekněme, přímé úspory. V jasném předávání si informací na úrovni 3D dat, na úrovni jiných dokumentů, na úrovni simulací, ale ten cíl je opravdu v tom, že konec je ve výrobě, ale ten začátek je v té technické činnosti. Když se budeme bavit o té předvýrobní etapě jako takové samotné a její digitalizaci, tak co se týče přínosů, tam my zaznamenáváme u zákazníků zvýšení efektivity v těch předvýrobních procesech, to znamená vytváření nových položek, změnové řízení, schvalovací řízení, standardizace těch technických dát. Zhruba kolem 15-20%, to znamená, tam opravdu dojde k zefektivnění tohoto procesu. A potom ve speciálních aplikacích, které my dodáváme zákazníkům, což jsou, dejme tomu, různé konfiguráky, automatické vlastně softwary nebo utility pro, dejme tomu, konstruování nebo zautomatizování těch běžných činností, dejme tomu technika, kemaře, konstruktéra, tak někdy dosahují i úspory toho běžného času 60 jo, to znamená, že opravdu ten třeba náš software nebo ta naše utilita, to, co už je speciální dodávka, vyloženě kliká za toho konstruktéra nebo toho kemaře a tu jeho běžnou činnost jako zproduktivní. Takže to jsou ty přínosy, které my přinášíme. Ale jak správně zmínil Honza, to není ten jediný přínos té digitalizace v předvýrobní etapě. To je dopad na tu předvýrobní etapu samotnou, ale pak je další velký dopad už potom do výroby díky tomu, že ta zpráva dát funguje velmi dobře. Já musím říct, že ta čísla zní opravdu hodně dobře a myslím, že to je důvod, proč o té digitalizaci uvažovat. Ale ruku na srdce, typický výrobní ředitel se bude starat hlavně o tu výrobu. Tak pánové, kde je ten přínos? My jsme to načali, ale kde je ten přínos v těch, té samotné výrobě u digitalizace? Já to teďka řeknu v číslech, když se bavíme potom o tom, že digitalizujeme výrobu, tak naše projekty, naše softwary a řešení přináší našim zákazníkům ze zkušenosti 25 zvýšení produktivity vyložně na výrobních pracovištích, to znamená zeštíhlení toku. Když se věnujeme projektům, kde se operativně plánuje a chceme zvýšit využití výroby, tak tam dokážeme ve velmi krátké době po implementaci projektu zvýšit využití výroby až o 30 díky kvalitnímu automatizovanému plánování. A dokážeme zákazníkovi snížit třeba o 60 skladové zásoby díky právě tomu, že máme dobře naplánovanou výrobu, nejsou tam prostoje a nečeká materiál na využití. Takže to jsou ta čísla, kterých my dosahujeme, ale samozřejmě souvisí i s kvalitní přípravou dat v té předvýrobě. No, já bych se k tomu vrátil jako technik, k té, k té vazbě výroba-předvýroba. Pokud se podaří opravdu dobře navrhnout ten výrobek, dobře ho navrhnout i v souvislosti s použitím PLM systému a dobrého využití ERP systému, tak ve finále ty dopady pro firmu jsou například snížení skladových zásob, což jsou tisíce miliony, snížení náročnosti na nástrojové výroby na obráběcích strojích, zlepšení plánování. Pokud nemáme dobré technologické postupy, nemůžeme dobře plánovat. To je už to digitální dvojče výroby, ten technologický postup. A my se s tím často setkáváme, kdy vlastně se dostáváme k tomu konci, k té výrobě a hledají se příčiny, jako když je někde nějaké slabší místo, kde je ta příčina, kde to najít. My tomu teď začínáme říkat efektivní digitalizace. To znamená digitalizace, která přináší efekt, ale původ toho efektu e, vlastně hledáme společně e, s tím klientem. Víme zhruba, kde hledat a víme, že když je e, problém někde třeba v oblasti využití výroby, musíme jít přes plánování, splánování se. Dostaneme na kvalitu technologie, technologických postupů, a možná, že se dostaneme na kvalitu NC programů. Takže ta, ta, ta vazba zpětná, to je ta efektivita a efektivní digitalizace. Já si teďka na chvilku ten termín efektivní digitalizace půjčím. A mě by zajímalo, to efektivní, rádi. efektivní digitalizace dá se dělat v takzvaných ostrůvkových řešení, které bohužel v praxi jsou poměrně častá. A nebo je lepší využívat komplexní automatizace napříč podnikem opravdu, řekněme, od jednoho dodavatele? No tak samozřejmě narážíme na různé Stavy, třeba infra, informační infrastruktury v různých podnicích. To nelze změnit. Jsou tam data, jsou tam historická data. My hledáme vždy tu cestu, kde ty systémy mají tu dobrou kompetenci pro, dobu, pro svoji činnost, kde tu kompetenci už nemají, třeba tak dobrou. Snažíme se. Ty systémy doplnit, snažíme se je propojit tak, aby bylo jednoznačně definováno. To zase se vrátím k tomu digitálnímu dvojčeti, který není v jednom systému, ale je v průřezu několika systémů, které samozřejmě mají svá specifická určení, jako PLM, ERP systém, DNC server nebo nějaké jiné, jiné systémy nebo MES, který distribuje operace podílně. Po A to je ta cesta. Pravděpodobně nenajdeme jeden systém, který by všechno vykryl v dostatečné kvalitě. Já bych právě se chytil toho vašeho slovíčka, když jste řekl bohužel různými systémy, abych Právě v dnešní době řekl Bohu dík, protože my jsme integrátora z našich zkušeností. Si troufám říci, že nějakých 80-90 podniků nedokáže pomocí jednoho řešení kvalitně pokrýt digitalizaci svých procesů tak, aby byla efektivní. Jo? A to proto, že jednoduše potřebuje robustnější řešení pro nějakou část svého procesu. U jedné firmy to může být robustní řešení pro PLM, řešení řízení předvýrobních etap, pro jinou firmu to může být řešení nějakého kvalitního APS pro plánování výroby. Každá firma má jiný požadavek, má jiný proces, jiné zákazníky a já jsem přesvědčen, že právě ta jednotlivá řešení, které ale integrátoři, jako jsme my, dokážou kvalitně propojit, jsou to nejlepší řešení pro toho zákazníka. A to proto, že mu přináší tu hodnotu tam, kde ji potřebuje. A tady se možná dostáváme k tomu, my jsme se bavili hodně v obecné rovině. Já tady koukám na tu obrazovku za vámi a vidím různá řešení, které nabízíte. Pojďme se na to podívat trošku do podrobna, jak vlastně ten Axiom Tech dokáže v digitalizaci být nápomocný opravdu v konkrétní podobě. No tak my jsme zaměření na Hlavně strojírenskou výrobu, ale může to být i jiná výroba. Jsme partnerem Siemens Industrial Software a od toho se odvíjí ty prostředky, které nabízíme, jak pro, jak pro plné pokrytí procesů v té technické přípravě výroby, jak kedovské, kemovské, tak vlastně ten takzvaný product life cycle management systém Teamcenter, tak i systémy pro speciální, teď řeknu zase se vrátím k tomu digitálnímu dvojčeti, založené na fyzikálních simulacích, na simulacích a vlastně vývoji mechatronických systémů. Máme řešení pro robotická pracoviště, kde Nejde o simulace, ale jde, to, jde o nástroje, které umožní efektivně připravovat robotické cesty. A to všechno tedy zastřešují ty systémy PLM. No a co se týče výroby, tak e, zase poskytujeme řešení pro právě zefektivňování výrobních nebo logistických procesů pro jejich automatické plánování. Máme řešení i pro vlastně naceňování product manage nebo product costing management produktu, takže to jsou řešení, která máme potom i do těch výrobních etap. A já si to ještě dovolím zhrnout, že tady naše služba není pouze vlastně prodej implementace softwaru a naše služba e, rozšiřuje tuhleto oblast e, právě pomocí digitální e, nebo efektivní digitalizace takže že my tomu zákazníkovi dokážeme pomoci najít to správné řešení a i tu správnou cestu nebo když to povýším strategii digitalizace, to znamená, my zákazníkům nabízíme i to, že přijedeme k tomu zákazníkovi, podíváme se na jeho procesy, jak předvýrobní, tak výrobní, zjistíme, kde má vlastně ta úzká místa a co potřebuje digitalizovat a navrhneme mu strategii digitalizace krok za krokem, tak aby ty jednotlivé kroky byly postupné, oddělené, ale zároveň ve finále pospojované, ale hlavně, aby mu v jednotlivých krocích vždy přinesli ten největší efekt. Pánové, já jsem v úvodu nazval dnešní dobu jakýmsi závodem v digitalizačním zbrojení. A vy máte blízko k tomu tu zemskému trhu. A mě by zajímalo, udrží si české podniky, konkurenceschopnost jsou připraveny zvládnout tuhle cestu digitalizace. Tak je, nebudete jenom o digitalizaci, ale já si myslím, že digitalizace jim rozhodně. Pomůže v, tom, v té cestě udržit si konkurenceschopnost vyvíjet nové produkty. Je to určitě cesta, která podpoří více inovativní přístupy, a na druhé straně, taky podpoří zlepšení produktivity ve výrobě. Takže já si myslím, že českým firmám nezbyde nic jiného. Co je třeba zajímavé, že se setkáváme s firmami jak středními, většími, tak si to hodně uvědomují i ti malí výrobci, že vlastně bez té digitalizace nemají šanci být konkurenceschopní a nemůžou se nemůžou jako tu firmu rozvíjet i extenzivně. Ta čísla a ty přínosy, které tady během dneška zazněly, naprosto jasně hovoří, že přínosy a vůbec smysl digitalizace je naprosto jasný a že se ty investice tomu zákazníkovi vždy vrátí, pokud jsou dobře investované do správných míst, kde ten zákazník je potřebuje. A stejně jak on se řekl, já věřím tomu, že naše české podniky do té digitalizace budou investovat, přinese jim to opravdu zvýšení konkurenceschopnosti, akorát některé na to budou přicházet až později. Netuším, v jaké fázi toho závodu digitalizace zrovna vy teďka jste. Ale jsem plně přesvědčen po tomto povídání, že společnost Axiomtech může být tím správným pomocníkem, jak celou tu cestu, ten závod zvládnout až protnutí cílové pásky. A já jsem moc rád, že jsem tedy mohl mít tento rozhovor s, konkrétně s Janem Němcem, výkonným ředitelem společnosti Axiomtech. Děkuji za pozvání, bylo a, to super. A také uh, jejím technickým ředitelem Janem Havlíčkem, také děkuji. Jo, děkuji. To bylo z dnešního povídání vše. Doufám, že digitalizaci vnímáte pouze v pozitivním světle a že se na ten závod těšíte a že si vyberete opravdu toho správného partnera.